V oblasti pobývalo 40 nejdůležitějších generálů Třetí říše a poznali se taky podle toho, že měli červené lampasy. Tady toto je největší objekt zachovaný na Mamerkách. On sice zvenku vypadá malý, ale má největší vnitřní prostor. Dřív se to tady jmenovalo Mauerwald. Druhá světová válka se řídila odsud. Hitlerovo vlčí doupě je odsud jen pár kilometrů. Na podstawie tych informacji generałowie mogli dowodzić tymi wszystkimi armiami właśnie tutaj z Mamerek. Takže tohle to je spojovací centrála, tady bylo 20 spojařů a odsud se sbírali z celé Třetí říše zprávy z fronty a vyhodnocovali se, protože tohle byl hlavní stan Wehrmachtu. Ještě než Třetí říše válku prohrála, vypadalo to tu trochu jinak. Je tady celkem 30 bunkrů, kryté velitelské stanoviště a taky jedno podezřelé místo. To je původní stav. My jsme dneska v té šedé části a na tom byla tato dřevěná nadstavba. A ta dřevěná nadstavba sloužila za první jako maskování, že to se tvářilo jako horské stodoly nebo horské chaty. A druhá věc, porady se většinou odehrávaly v té nadzemní části, protože v té dřevěné, protože v ní bylo většinou příjemněji. Před několika měsíci tu profesionálové s georadarem zaměřovali podzemní tunely. Našli ale ještě něco jiného, co mělo zůstat ukryto. Ale Němci přes celou vojnu byli překonáni, že naše funguje i že to jsou zašifrované informace. Tak další krásná věc je exponát Enigmy, protože všechny tyhle věci, které byly odsud naopak odesílány, byly šifrovány v Enigmě. A o Enigmě si nacisté do konce války mysleli, že nebyla rozšifrována. Velký podíl na rozšifrování Enigmy měli tři polští matematici, Rejevský, Rožický a Zygalský. Jakmile padly Mamerky do rukou Rusů, NKVD začala oblast okamžitě prohledávat. Nic ale prý nenašli. V 50. letech našla polská armáda bývalého strážného Wehrmachtu. Ten viděl, že sem na přelomu let 1944 a 45 přijel konvoj nákladních aut s nějakými bednami. Teď jsme v objektu, ke kterému jsme prošli podzemním tunelem. Je to dvojče toho objektu, který se zachoval v lepším stavu. Tady už Němci stihli likvidovat ho a taky popraskala střecha, takže jsem teče. Po ukrytu v nedostavěném bunkru pátrali ženisté, namátkou odpalovali výbušniny. Svědek totiž určil místo jen přibližně, protože ukládání viděl z několika set metrové dálky. V 50. letech nic nenašli. O pár let později určil další svědek, co by v oněch zmizivších bednách mohlo být. V 60. letech sem přivezli bývalého nacistického pohlavára Gauleitera Kocha, který byl ten, kdo měl Jantarovou komnatu v Královci. On byl zavřený v nejtěžším polském vězení v Barčevě, kde taky umřel. V 60. letech ho dovezli na to samé místo a prováděli tam další výzkumy. Opět se hledalo v nedokončeném bunkru, opět marně. Schovat něco právě sem by v chaosu blížícího se sovětského útoku dávalo smysl. Jsme jen 40 kilometrů od Königsbergu, z něj zmizela nejen Jantarová komnata, ustupující nacisté toho odvezli daleko víc. Ano, ještě je teda další možnost, že se byly převáženy z poblízké katedrály poklady, které tam byly uschované. A ten transport, když utíkal, tak se hledalo rychle nějaké místo, kam by se dalo odvést a tohle by připadalo v úvahu. Převážet jakýkoliv větší náklad na konci války bylo veliké riziko, kvůli ucpaným cestám i kvůli bombardování. Stín Jantarové komnaty se nad tímto místem vznáší dodnes. No a teď se stala ta věc, že se tady objevil člověk z 50. let, Polák, který byl u těch prvních exploatačních prací a oni na základě toho objevili další záležitosti a za pomocí georadaru mají teď to místo. Mají už povolení od lesů a mají povolení od archeologů, že můžou vrtat. V rozestavěném bunkru chybí jedna podstatná věc. Je tu sice hlavní chodba, ze které mají vycházet odbočky do chráněných krytů, ale nejsou tu. Že by se velení Wehrmachtu na konci války zbláznilo a stavilo bunkr bez chráněných prostor? Ne, nezbláznilo se. Chráněné prostory tu byly a podle georadaru ještě jsou. A majitel komplexu už má všechna povolení zjistit, co v nich je. A kdy bude ty práce na otvírání? Okolo 15. června tego roku. 15. června začnou.